Černá barva je další mystické téma. Všichni samozřejmě víme, že černá barva zeštihluje, protože pohlcuje barvu, takže vlastně ve výsledku opravdu černá barva zeštihluje. My návrháři nenosíme černou barvu z tohohle toho důvodu, ale je to vlastně velmi častá otázka, když se nás na to ptají novináři a spousta lidí, proč návrháři, kteří tvoří úžasně barevné kolekce, nosí černou, že to je vlastně jako kdyby pohrdání tím, tou tvorbou, jako tou barevnou. Tak černou barvu nosí architekti, nosí vlastně designéři, protože ona opravdu v podstatě nějakým způsobem toho člověka, který tvoří a který vlastně tvoří a musí být otevřený těm nápadům, tak vlastně ona vytvoří kolem toho člověka takový obal, takže vlastně i přesto, že musí být otevřený, jako emočně otevřený, aby dokázal tu tvorbu jako vnímat a přijímat, tak zároveň se uzavře, aby nebyl zranitelný. Takže vlastně jako kdyby designéři, architekti, třeba i spisovatelé, vlastně lidé, kteří jako kdyby denně tvoří, tak se do té černé barvy zabalí. Ale černá barva samozřejmě není pro všechny. Já když vidím třeba slečnu nebo paní, která má velmi černé vlasy a je kompletně oblečena do černé, tak vím, že má totální nedostatek energie. Jako my si vůbec neuvědomujeme, že černá nám odebírá energii. Je to vlastně v případě, že chci pracovat, chci se bavit, chci být veselá nebo chci být přátelská ke svým přátelům, chci být bezva máma, chci být jako kamarádská, tak nemůžu být černé, protože to všechno ta černá nám vlastně jako kdyby skovává. V případě, že chcete někde zeštíhlit, tak si pořiďte černé kalhoty nebo černé tričko, ale dobarvěte se. Já jsem vlastně přednedávnem, jako řekla bych, skončila s profesí návrhářky, i když vlastně návrhářka zůstávám, ale teď momentálně netvořím, protože tvořím, jsem stylový poradce, takzvaně na plný úvazek. A ani jsem si vlastně nevšimla, že jsem vyměnila barvy. Šlo to úplně mimo mě. A když jsem přijela ke své rodině na Severní Moravu, tak všichni, naprosto nezávisle na sobě, když mě uviděli, říkají, je, ty vypadáš úžasně. A já říkám, a co je na mě? Ty jsi barevná. A já jsem si vlastně uvědomila, že tím, že já miluju modrou, miluju červenou a vlastně tím, že jsem přestala být ta návrhářka a tvořit vlastně neustále denodenně ty modely a vlastně tvořit ty nové kolekce, tak jsem se přirozeně zabarvila, protože to je přirozený přísun energie. Takže vyhýbejte se černé, jestli vám můžu doporučit. Opravdu, když tak noste černé džíny, ale dobarvěte se. Budete veselější, budete přijatelnější, budete mít daleko větší přísun energie a budete zářivější.